Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Námět na tohleto video vymyslela komunita během Subatonu, během mého streamování Baldur's Gate 3, protože jsme zjistili, že je spousta lidí, kteří přišli na stream, dali follow, koukali tady, jsou skvělí, ale vlastně se strašně moc ztrácejí v hrozně moc mechanikách Baldur's Gate 3. Některé ty mechaniky mě přijdou už tak strašně zažitý. Hrál jsem DD a hraju už řekněme přes 20 let, že vlastně mě až fascinuje, že to vlastně nevíte. To ne, že bych byl idiot a že bych byl nabubřelej, ale už jsem na to tak zvyklý, že mi to nedošlo. Díky bohu, tady mám komunitu, která mi dává skvělý reality check a díky tomu vím, který věci nevíte, v kterých věcech tápete a který vám umím vysvětlit. A na ty se vrhneme v následujícím videu. Začneme úplně největšíma základama a proto jsem tady loadnul Character Creation, kde jsem zjistil, že hrozně moc lidí tápe úplně v těch naprosto základních věcech. Začneme tím, že máte nějaké statistiky. Těch je samozřejmě šest, každá dává něco navíc, um, záleží na to, co budete hrát potom, protože když hrajete třeba, řekněme, klerika, um, tak ten je důležitý, aby měl velkou vizdom, protože čím větší vizdom, jaká moudrost má, tak tím potom jsou ty jeho kouzla lepší, je větší šance, že se chytí a že ostatní tomu jako neodolají um, a podobně. To je různý, ale základní věci jsou, že síla pomáhá na útoky zblízka, obrana na útoky z dálky a zároveň vám zvětšuje tzv. armor class, to znamená, je horší se do vás trefit. Konstituce ovlivňuje, kolik máte životů hlavně, to je to docela důležitý. Inteligence vám dost často pomáhá, řekněme třeba v dialozích a zároveň je důležitá pro kouzelníky. A jak jsem říkal, tak um, moudrost je důležitá pro kleriky, je taky důležitá třeba pro druidy a podobně. Rozdíl mezi inteligencí a moudrostí je takový jako, řekněme, vachrlatej. Uh, jednoduchý pravidlo je, že když dáte někomu hádanku, tak inteligentní člověk ji vyřeší, zatímco ten moudrej už tu hádanku někde slyšel, ale oba dva se doberou správnému výsledku. A charisma je důležitá samozřejmě pro sorcerera, taky pro barda, za kterého hraju já a pomáhá vám taky v nějakých uh, dialozích a podobně. Proč vám pomáhá v dialozích? Všechny tyhle ty základní vlastnosti jsou potom, to je úplně ten, jako řekněme, skelet, na kterém je navěšený zbytek toho systému Dungeons and Dragons. A uh, všechno s tím letím souvisí. Vy totiž tady máte číslo, to číslo paradoxně, těch 17, vás tolik nezajímá. Vás mnohem víc zajímá to, co je pod tím. Teď to vidíte, skvěle je tam napsáno plus 3 na čeky na sílu. To je pro vás důležité číslo. A potom plus 5 na saving Trovi taky. Ale to si když tak dáme v nějakém jiném videu. To znamená, to plus 3, vy když si potom dáváte body na začátku, tak vy vlastně řešíte, kam si ty body dát ideálně. Abyste, pokud jste minmaxeři, a já nejsem minmaxer, a tohle běžně taky dělám tady, abyste z toho vymlátili co nejvíc. To znamená, teď mám dexterity 13 a to dává plus 1 na dexterity čeky, Za chvilku vám ukážu, kde se to totiž projevuje. Když dám 14, už je to plus 2, paráda, tady to chcete přesně takhle mít. To znamená, když nad tím budete přemýšlet, kam si dáváte potom statistiky, a ty vaše hlavní, tak přemýšlete nad tím tím způsobem, abyste z toho vymlátili co nejvíc těch bonusů. Ty bonusy totiž se vám potom přičítají k hodu kostkou. Jsou různé věci, na které si házíte. ty věci, na které se házíte, jsou takzvané skily máte tady. Podíváte se dole a máte je tady. Je těžký, uznávám, když to hrajete poprví, tak ta hra to dost dobře nevysvětluje, ale tady máte vlastně random nějaký jako názvy. Z některých těch názvů asi si, pokud umíte anglicky, umíte tak nějak jako promyslet a domyslet, co to asi znamená. Medicína je asi něco, když bude třeba někdo umírat nebo bude zraněný, tak si vlastně jako házíte na to, jestli dokážete zjistit, co mu je, jestli ho dokážete vyléčit nebo dokážete třeba zjistit na mrtvole, co se jí stalo a co jí zabilo a tak podobně. Problém je, že většina nováčků neví, na co je to navázaný. To znamená, vy máte nějaký daný bonusy i za nějaký váš background, který si vy vybíráte taky. Tady soldier, tak vám to říká, že máte třeba bonus, Tady máte automaticky atletiku a intimidation, což je zastrašování, tím si vlastně řeknete, že ten váš skill je lepší. A teď jak to funguje? Tady máte spoustu těch skillů a vlastně jde o to, jaký máte bonusy v tom skillu a u toho skillu třeba teď vidíte investigation, což je pátrání, a máte pod tím napsáno inteligence. To znamená, že ten investigation patří pod inteligenci. To znamená, pokud si budete házet na pátrání, čili investigation, tak se bude řešit, kolik máte v tom investigation a kolik máte v inteligenci. Já mám v investigation evidentně prd, to znamená nula, a inteligenci mám minus jedna, to znamená dohromady to dává minus 1. To znamená, když budu ve hře a budu chtít po něčem pátrat, a budu třeba muset hodit 15, tak si házím 20-stěnou kostkou, kde můžu hodit 1 až 20. 20 je kritický zásah, takže vždycky se to povedlo. Jednička je kritický neúspěch, vždycky se to nepovedlo. A k tomu hodu, co hodím, kromě těch jednička a 20, tak si vždycky budu odečítat 1. To znamená, evidentně mi to úplně moc nepůjde. A to je úplný základ, když hážete kostkama, abyste pochopili, jaký jsou tady vlastně skily, jak se to všechno sčítá, jak to funguje, když reagujete na cokoliv v prostředí Baldur's Gate 3. Je tady ještě jedna věc, kterou byste měli vědět, a to je, že tady je taková důležitá mechanika. Spousta kouzel dělá to, že máte možnost si házet takzvaně s výhodou, třeba na útoky, ke kterým se za chvilku dostaneme. A s výhodou znamená, že házíte 20 stěnou kostkou, ne jednou, ale dvěma a vyberete to větší číslo. To znamená, statisticky najednou ta pravděpodobnost, že si hodíte dobře, je mnohem větší. To samé funguje opačně, když házíte takzvanou nevýhodou. To se vám třeba může stát, když, já nevím, třeba utočíte na někoho v tmě a vůbec nevidíte tak máte nevýhodu. A tak podobně dost často se s tím takhle pracuje e, v tom souboji a funguje to tak, že nevýhoda samozřejmě zase je, že házíte dvěma dvacetistěnýma kostkama a berete to horší číslo. Takže statisticky zase je mnohem menší pravděpodobnost, že se trefíte. Na tohle je dobrý myslet, je dobrý to nepodceňovat. Upřímně výhoda a nevýhoda jsou jedny z nejsilnějších modifikátorů, který můžete používat Považuji za silnější než jakýkoliv bonusový číslo godu, nebo jakákoliv malinká kostka, čtyřstěna, šestistěná, osmistěna, kterou můžete dohodit. A tohle je opravdu silný, tak to nepodceňujte a dávejte na to pozor. Teď, než se vrhneme do nějakého fajtu, to znamená nějakého souboje, tak je důležité si vysvětlit, jak vlastně aspoň teoreticky funguje. Ona vám to ta hra docela dost zjednodušuje, naštěstí. To znamená, když si tady třeba vyberu, nevím, jestli budu dostřel, ale teoreticky, že chci střílet, uh, přijdu někam blíž, tak by to teoreticky mělo ukázat procentuálně, jak dobře se trefím procenta všechno zjednodušujou, protože si rozumíme 36%, nevýhoda už dokonce víte, co znamená. Zároveň vám to říká, proč to má nevýhodu target outside normal range, vpravo nahoře je to vidět, to znamená, je daleko, tím pádem tu nevýhodu mám. Ideálně je dobrý zrušit, protože najednou to procento bude mnohem větší, než se trefím. Takže ta hra vám to přepočítává a nemusíte to dál řešit. Ale jenom, abyste v základu věděli, Až budete řešit třeba svoje postavy, jaké máte vybavit, jak to funguje. Funguje to tak, že vy vlastně řešíte, řekněme, nějakou obranu versus hod na útok a jestli se trefíte, a to se porovnává. Vaše postava, každá, když se podíváte, teď se koukám blbě, ale když se podíváte vlastně přes tabulátor, což je skvělý, to je takové jako party view, můžete mezi sebou dokonce takhle předávat předměty, moc doporučuju. Když se podíváte na character sheet, tak vy tady máte. Třeba řekněme u Shadowheart, tak máme takzvaný armor class. To samé najdete, když tak v nejhorším v inventáři, když najdete na její armor, ale není to totiž všechno. Každý armor má nějaký armor class sám o sobě. Tohle to má 14. K tomu se vždycky přičítá obratnost, to znamená dexterity. Tady vidíte, že specificky u tohle toho armoru, to říká dole, AC bonus from dexterity limited to plus 2. Takže to znamená, že to je docela dost těžký armor. To znamená maximálně plus 2 za um, dexteritu. Vám se k tomu může přičíst. Když budete sebe víc obratnější v tomhle, tom, tak v tyhle zbroje vám to prostě k ničemu nepomůže. To se potom samozřejmě sčítá a, jak jsem říkal, potom se to projeví na tom vašem armor classu, který tady máte. Ono má armorklas 17, protože má dexteritu plus 1, má štít, který dává plus 2, to samozřejmě vidíte, a má armor 14, takže dohromady je to 17. Takže tím pádem víme, že Shadowheart má obrany číslo 17. Jo? vy se snažíte mít to obrany číslo co největší, protože čím větší to obrany číslo máte, tím spíš se do vás nikdo netrefí. No a jak to funguje, když se snažíte útočit? Uh, stejným způsobem fungují uh, vaše nemáci, ale já to tady zkusím ilustrovat třeba na mojí postavě, já hraju za barda, jednoduchý crossbow. A crossbow funguje tak, že já se s tím snažím nějakým způsobem trefit. Damage, který ten crossbow má, tak má nějaký jako základní a potom se k tomu přičítá plus 3, protože mám obratnost plus 3. Ale my řešíme, jestli se trefíme nebo ne a to vidíte tady. No a potom řešíte uh, nejenom damage, ale jak moc se trefíte, jak moc velká pravděpodobnost je, že se trefíte. Vy k tomu máte, k tomu svým hodu, na to, jestli se trefíte, a musíte vždycky přehodit to číslo obrany. To znamená, pokud někdo má obrany číslo 17, ten daný člověk, co se brání, nebo ta daná příšera si nehází, vy musíte na kostce se všema svýma bonusama přehodit nebo hodit přesně 17. V tu chvíli se trefujete, v tu chvíli dáváte damage. Příklad je tady, u té postavy, tak vidíte, že na útok a vidíte to přímo v inventáři, u toho svého crossbow, tak má total bonus plus 5 a je to proto, protože mám nějakou dexteritu, to mám plus dvojkovou. Ta crossbow je zelená, protože je speciální, napsáno light crossbow plus 1. Plus 1 znamená, když je to napsaný přímo v tom názvu, že dává plus 1 na útok a zároveň potom ještě i dokonce na damage, oboje dvoje je plus 1. Takže to je 2 za dexteritu plus jedna za to, že to je skvělá crossbow a potom ještě, že s tím vůbec umím. To je další plus dva. Bacha na to, spousta postav, můžete tam mít, že mají třeba skvělou zbraň, můžete třeba dostat velký dlouhý meč plamený. jakmile vám s tím ta postava uh, neumí, tak sice to teoreticky by dávalo hrozně velký zranění, ale netrefíte se s tím. Je vám tak ničemu. Čistě teoreticky to znamená to, že pokud má někdo obraný číslo, řekněme, 17, tak jsem říkal, já mám ten crossbow, který má plus 5, tak já potom k tomu hážu kostkou a musím hodit 12 a víc, aby hodil 17 a víc tu pravděpodobnost už přepočítává přímo ten ten systém, aby to na vás nebylo tak složitý. To znamená proto z toho důvodu, a já vám to jenom vysvětluji, když přijdu sem, tak mi to řekne 36%. Tada, hotovo, nemusíte dál nad tím nějakým zásadním způsobem přemýšlet. Přišlo mi důležité, abyste věděli, jak to funguje. Hlavně z toho důvodu, ne abyste se orientovali v boji v těch procentech, ale abyste věděli, jak máte, řekněme, itemizovat svoje vlastní postavy, abyste šli potom největším damage a aby vaše vlastně postavy byly schopné relativně dobře bojovat. Další věc, kterou vám vysvětlím záhy, Uh, trošku se bojím, jak to dopadne, protože ten Enemac zrovna není úplně jednoduchý, je na levelu 5 a já mám uh, level na 5, 3 tady. Teď vám ukážu, jak funguje iniciativa. To je naprosto zásadní iniciativa, určuje, jak jste um, seřazení v boji. K iniciativě iniciativa funguje tak, že si hodíte 20-stěnou kostkou, to hodí za vás ten systém, ta hra, nemusíte to řešit a potom se k vám uh, k tomu hodu připočte. Vaše, uh, váš bonus za obratnost. To znamená, obratnější postavy mají maličko, ale opravdu maličko větší pravděpodobnost, že by mohli být uh, první v té iniciativě. To znamená útočit jako první, rozhodovat se jako první, um, pozicovat svoji postavu, boji jako první. Výhoda ale je, že teoreticky můžete vždycky začít s útokem jako první, vy, když se třeba takhle schováte a budete střílet jako první. Pravidlo třeba říká, že když jste schovaný, tak máte automaticky výhodu. A teď vám ukážu další skvělou věc. Teď uh, Shadow heart je schovaná. Pravidlo říká, že má výhodu. Pravidlo říká, že když střílím daleko, tak mám nevýhodu. Co se stane, je, že výhoda a nevýhoda se mi vykantrují. To znamená, není ani jedno. Není ani výhoda, ani nevýhoda. Takže když se podíváte, já když se nekraučnu, jsem takhle normálně. Jsem schovaná nic, 25%. Proč? Protože se mi započítává ta nevýhoda. Blbý. Kraušnu se, jsem schovaná 40%. Není to pořád nic moc, jak říkám. Je to pavouk na pátém levelu. Je těžký ho sundat zrovna tohle z toho, ale najednou si zvyšujete do zásadním způsobem pravděpodobnost toho, že byste se mohli trefit. No a teď, jak funguje ta iniciativa, o které jsem se bavil? Já si tady počkám třeba, řekněme, na nějakého prvního pavouka. Tady je dole jeden, tak já na něj zkusím střelit, abyste věděli, jak to začne fungovat. Já vystřelím a nejenom si všichni ve fightu hodíme na iniciativu. To vidíte i nad, e, přímo nad všema postavama, které jsou v boji. A my jsme teď, protože oni to nečekali, jsme je takzvaně překvapili. Překvapení je strašně dobrý, doporučuji to co nejvíc využívat, protože vy potom máte jedno free kolo. Iniciativa je vlastně hrozně důležitý nástroj, jak vy můžete tu hru a ten battle dost zásadním způsobem přeprat. Stala se nám tady ale zajímavá věc, když se podíváte, tak tady nahoře je iniciativa. Začnu základně, jdeme zleva doprava, ale protože jsme překvapili tohohle pavouka, protože na ně klidně kliknout, ono mám, to ukáže, kde je, je vyšeděný, to znamená, že nemůže teď už, už jakože hrál. Když máme dalšího pavouka, tu matriarchu, který se bojíme blázen. A pak máme Shadow hard. Shadow hard teď kont může hrát. Shadow hard vystřelil, ale potom má další věci, co může dělat. tomu se za chviličku dostaneme. A víme, že potom by byl normálně další pavouk, ale je vyšeděný, protože je protože jsme využili tyhle možnosti, že oni to nečekali, ten fight, takže nebude hrát a pak bude hrát moje Bartka. Zmizely z toho ale další dvě postavy, a to proto, protože je nevidí, jsou schovaný. To znamená, teoreticky můžou dojít do toho boje a taky střelit s výhodou. A musím jít takhle blíž. A funguje to tak, že zatímco tady už je tahový souboj, tak lariáni to udělali tak. Myslím si, že to je docela vkusně udělaný, když by hádám to někdo mohl napadnout. Ale udělali to tak, že já teď, když zakásím, já možná spadnu. Když tak to zkusím teda s někým jiným. Dobrý. Tak jsem dal ránu a automaticky se tato postava, pěti věder, zařadila v té iniciativě podle toho, jak si hodila. Jak říkáme, ta 20 stěná kostka plus obratnost, 5 má a dobrou obratnost, záleží hodně na laku. To samé bychom potom udělali s Vilem, a máme hotovo. Takže tohle je hrozně důležité, abyste věděli, vlastně, jako by, co vás čeká, kdo další potom bude útočit, abyste se v tom souboji orientovali, abyste uměli odhadnout, kdo je další na tahu, koho vyléčit jako prvního, protože je iniciativě po vás a tak podobně. Je tam ještě zajímavá věc, a ta normálně v DNIčku není, je to skvělý. Můžete si všimnout, že když jsou v iniciativě, vedle sebe postavy, které jsou ve vaší grupě a mezi nimi není žádný pavouk tak to znamená, že já si můžu sám jako hráč rozhodnout, přijde to úplně skvělý a budu to už aplikovat i normálně ve stolním D&D, můžu si sám rozhodnout, kdo bude první. To znamená, občas existuje určitý komba, třeba když kouzíte nějaký spely a podobně, že třeba je dobrý, kdyby začala nejdřív Shadow Hard, ale třeba občas předstíříme, že pět věder, to znamená tenhle mank, i když je vlastně jako obrázkově, řekněme za ní, tak třeba začnu jim jako prvním, přijdu k Shadowhard, dám mi nějaký buff, to znamená nějaký efekt, který pomáhá třeba k tomu, že dává větší damage, nebo že se lépe trefí. A potom teprve hraju za Shadowhard. pak dám End of Turn a následuje dalších pořadí. Teď jsem na chvilku poposunul souboj, to znamená poslední, kdo je v kole, je moje barka. Proč? Aby vám ilustroval úplně základní věc, jak tahle hra funguje, co se týče toho, co můžete dělat. Je to vlastně v úplném základu hrozně jednoduchý, ale bohužel je tam pak spousty věcí, které to rozšiřují a můžete se v tom uh, přestat orientovat. Každá vaše postava má hlavní akci, bonus akci, pohyb a reakci. Reakce je tak trošku jako schovaná, když se dostaneme jako poslední, protože je neobtížnější. Ale začneme... A hlavní akcí. Vy tady dokonce to máte rozdělený, tady vidíte action. Když budete chtít, tak to na to můžete kliknout a ta hra vám ukazuje všechny možnosti pro zjednodušení, který může vaše postava dělat jako akci. Takže díky tomu se dokážete dost dobře orientovat můžete si sami rozhodnout. To většinou bývají silný kouzla, většinou to bývají hlavní útoky válečníků a podobně. Um, je to vlastně ta nejdůležitější věc, která vám zabere nejvíc času v tom vašem daném kole v souboji. Pak máte bonus akci, to jsou tady ty všechno pod tím trojuhelníkem to jsou většinou menší akce, takový jako doplňkový, buď to je to, že někoho na dálku maličko hýlnete, ale ne zásadním způsobem, nebo si třeba vypijete lektvar, to je taky bonus akce, nebo některé speciální další vlastnosti jednotlivých povolání, tohle mají taky. No a potom máte pohyb, pohyb je tady, podíváte se na takovýhle kruh a ten ukazuje 9 metrů a docela dost dobře vám ukazuje ta hra. Můžete se podívat, že čím dál já jdu od té postavy, tak tím pádem víc ta modrá ubývá a zároveň mi to ukazuje přímo na té mapě, kolik jdu metrů. Jo, takže já teď vím, že jsem tady, když půjdu, tak oběhnu půlku skoro, plus minus půlku toho, co umím běhat. U toho pohybu je ještě jedna důležitá věc, může se vám stát, teď to tady bohužel nevidím, ale může se vám stát, že vlastně ta čára, kterou vidíte, červená znamená, že dál už nemůžete, ale občas tam může být žlutá ta čára. Žlutá čára znamená, že je tam takzvaný těžký terén. A těžký terén funguje tak, že ta hra sama přepočítává, jak daleko se schopní se vlastně jako dostat. A těžký terén tu část přepočítává krát dva. To znamená, já se umím hejbnout 9 metrů po obyčejném terénu, kdybych celou dobu ta Bartka byla v těžkém terénu, tak je to samozřejmě polovina. A to je vlastně jako úplný základ, abyste se v tom orientovali. Samozřejmě existují různé věci, typu, já teď tady bohužel nemám, ale je třeba lektvar, který můžete vypít a říká vám, máte teď výjimečně o jednu hlavní akci navíc na dvě kola, ale potom budete omráčený a nemůžete jedno kolo něco dělat. Takže najednou díky tomu můžete zase hacknout trošičku ten systém a hodně dát jako burst a dáte ze sebe demič vysypat co nejvíc z toho do nějakého enemáka, který je těžký a vy víte, že bojujete o to, jestli vůbec přežijete a další dvě kola dál. Vás to nezajímá, protože víte, že buď to teď vyhrajete, anebo teď jste mrtví. Takže samozřejmě je spousty takových věcí. Poslední věc je reakce. Reakce funguje tak, že vy máte ji v jednom kole, v celém tom kole, to znamená, než dojde zase zpátky to kolo k vám. Vy vidíte, že teď jsem tady já, já jsem poslední v celém tom ordru té iniciativy, kterou jsme si už vysvětlili. To znamená, teď, když nepoužiju a svoji reakci, tak já ji můžu použít kdykoliv. Je to vlastně věc, kterou můžu použít nejenom ve svém kole, ale i kdykoliv mimo své kolo. Jako jediná věc, je to věc, kterou můžu použít i mimo své kolo a můžu ji použít kdykoliv během toho, co budou hrát v ostatní, až do toho svého kola, kdy se mi znova vlastně jako nahodí a znova ji můžu používat. Reakce většinou bývají takový, že právě reagují na ostatní věci, třeba můj bard dost často umí třeba snižovat útok ostatním nepřátelům, aby se netrefovali do mých kamarádů, Kouzelníci třeba můžou udělat takzvaný a velice známý counterspell, to znamená, když jsou blízko nějakého kástra, tak jako reakci můžou říct: Ne, používám tenhle ten, uh, spell, counterspell, aby vaše kouzlo neprošlo a aby nezasáhlo uh, moje kamarády. Takže takhle funguje uh, reakce, která je tam trošičku schovaná. Vy vidíte po pravé straně tady dole, že si s tím můžete trošičku hrát. A tohle z to většinou potom bývá seznam reakcí, když jsem to rozkliknul který můžete používat. Já většinou zaskrtávám ask, protože chci, aby ta hra to nedělala za mě automaticky, ale vlastně tím té říkám, kdykoliv je možnost, úplně kdykoliv je možnost, i když je to úplná blbost, a nejspíš to nepoužiju, ale je možnost, že můžu použít reakci, tak se mě zeptej a já ti řeknu, jestli jo, anebo ne. Takže tohle to doporučuji, když tak zaškrtnout, máte nad tím větší kontrolu. Ani vy se vám nestane, že třeba začne vaše postava dělat něco, co jste nečekali, a nebo co jste vůbec nedoufali. No a poslední věc, která mě napadá z těch nejdůležitějších, samozřejmě mohl by se tady bavit potom o dalších jako spousty finesách, které jsou asi hádám taky jako složitý, ale co byste asi měli vidět v tom úplném základu pro nováčky, je jak fungují kouzla? Vy máte totiž několik možných kouzel. Kouzla máte takzvaně countrypy. Countrypy si představte, že jsou kouzla, které můžete kouzlit neustále dokola. Nejdou nikdy vyplejtvat, vždycky na ně máte energii. To znamená, vždycky je můžete kouzlit. Pak jsou kouzla, které jsou takzvaného spell slotu. Představte si to tak, že jsou to nějaké jako vláčky, které máte buď to plný a tím pádem můžete to kouzlo zakouzlit, nebo vám došly všechny, už je kouzit nemůžete. To znamená, já třeba teď, když se podíváte, tak mi to ukazuje, že mám spell slot level 1, to znamená kouzla, které jsou prvního levelu, to znamená nemoc silný, tak mám čtyři. Vždycky, a to píše přímo teď, tady je to okínko, že vždycky jednou za dlouhý odpočinek, tak se mi všechny znova vlastně uh, nabijou, ale já můžu čtyřikrát použít jakýkoliv z těch kouzel. To znamená, klidně můžu čtyřikrát použít Healing word. Nebo můžu použít Color Spray, Thunder Wave, Speak with Animals a Healing Word. Mám prostě čtyřikrát možnost cokoliv z, tohohle z toho si vyberu, tak můžu zakouzlit. To samé funguje i u potom Spacetop Level 2, to jsou většinou silnější kouzla. Um, stává se ale jedna důležitá věc, a to je, že jsou některé kouzla, pro jistotu, není jich moc, ale jsou některé kouzla, a ta hra vám to vždycky nabídne, kdy můžete zakouzlit něco na prvním levelu, anebo třeba na vyšším. To znamená, můžete to takzvaně upcastit. Teď já jsem zakliknul, jenom pro jistotu ještě jednou, jsem zakliknul, že uspěl slotu level 1, tak si dát healing word. To znamená, mělo by to někoho vyléčit za 1d4 plus 3 životů. Pro jistotu 1d4 znamená to první číslo před d, znamená kolika kostkama házíte, d je dice, takže kostka, a to, co je za d, říká, kolik stěn ta kostka má, to znamená, tohle znamená, že házíme čtyřstěnou kostkou. Vy vedle toho vidíte i zobrazenou, takový jako hranol. A k tomu ještě přištete tři. Um, k nám jste věděli, zjistil jsem, že dost lidí I v tomhle tápe. To znamená třeba 8D6, to znamená, že to je 8 šestistěnej kostek, který znáte třeba z člověče nebo zlobce. A já teď kont si někoho vyléčit, jakože. Jo? Takže na to zakliknu. Teoreticky já musím tohle, ten, kouzlo zrovna je nablízko, takže abych tady potřeboval někoho u sebe. A vidíte, že teď mi to ukazuje takzvaný upcast dole. Je to tady vidět. Doufám, že to vidíte. Ale já to můžu automaticky kouzit na tom prvním levelu. A nebo to můžu kouzit na druhém levelu. Na druhém levelu mi to dá o další kostku navíc. Kdybych to kouzl na třetím levelu, tak to není 2D4 plus 3, ale už je to ještě mnohem víc. Je to 3D4 plus 3. A takhle vlastně některý kouzla jak říkám, není to každý kouzlo, ale některé kouzla vám umožňují, že vlastně máte nějaký základ a ten potom můžete škálovat podle toho, který z těch spelcotů, který jsem vám vysvětlil, jak fungují. Představte si, že jste potom na vyšší úrovni a máte najednou ty jako jakože jich máte za prvý mnohem víc a za druhý i ty levely těch spelů máte jich mnohem víc. To znamená, najednou vy si sami můžete říct, které z těch spelcotů použijete a tím pádem můžete být mnohem variabilnější v boji. Tak a poslední věc je důležitá a to je, jak se tady umírá, kdy se může stát, že všichni jste v háji a přišli jste o celou partu. Já jsem schválně teď vlastně v tom souboji nedělal nic jiného, než že jsem pořád pásoval svoje kola a nechal jsem hrát pavouky, tak je to takhle dopadlo. Vidíte, že teď je to v háji a moje Bartka je takzvaně na zemi. Proč je na Zemi? Protože životy má na nule. Měla původně 24 životů, teď má nula. Mimochodem ještě odbočím, existuje tam taková věc, že vám to občas dává permanentní životy, to znamená kolem ty 24, ještě vedle toho máte jiný číslo, většinou to bývá třeba 4, 7 životů ze začátku, jsou myslím tak jakoby zlatě um, dělaný, a to funguje, představte si něco jako štít, kdybyste byl ve Star Wars, to znamená, když dostanete ránu, nejdřív se odečítají ty, permanentní hitpointy a potom teprve ty vaše doopravdické, které máte. Moje Bartka Lilia teď z 24 životů padla na nulu a to znamená, že si hází na takzvaný death saving throw. To tady i vidíte a vidíte, že tady je to, že jde nahoru a tím pádem by byla v pohodě a znova by obživla. Neznamená to, že je i hned mrtvá, takhle to v Dungeons and Dragons nefunguje a stejně tak to nefunguje ani v Baldur's Gate 3 a tady znamená, že se mu může stát, že umře. Teď jak to funguje? Když by se nic dalšího nedělo, tak každý kolo, kdy je na tahu, tak si háže 20 tistěnou kostkou, žádný bonus se nepřečítá, vůbec žádný. je to jednoduchý hod 20 tistěnou kostkou. Kdykoliv hodí pod 10, tak je to jedna ranka spíš k tomu, že teda umře, to znamená, tady by se to začervenilo a vypadalo by na tom blbě. Kdykoliv hodí nad 10, tak je to jeden dobře a vlastně bojujete o to, kam se dostanete dřív, jestli k tomu, že se zvedne, anebo jestli k tomu, že umře. Je tady pár ještě jako věcí, které to trochu zesložitují. Když hodíte jedničku, tak máte hned dvě špatný. To znamená, rychle jdete spíš k tomu, že umřete. Když ležíte už na zemi a nepřítel do vás jakkoliv bouchne, tak se to automaticky za další dva to znamená, pokud jste tam fakt sami někde a si do vás furt budou rubat, i když jste na zemi. Velice, velice rychle umře vaše postava. Když hodíte 20 stěnou kostkou, tak není to dva nahoru, jak byste asi čekali oproti té jedničce, ale automaticky je to, že jste se zvedli. Ta hra je docela benevolentní v tomhle a máte jeden život. Důležitý ještě je, že kdykoliv tu postavu jakkoliv vyléčíte, to znamená, já třeba teď můžu vzít Shadow Heart a můžu vám to ukázat. Vyléčím, tady, tady máme zase upcast, víte už, jak to funguje. Vyléčím svoji bartku, má sedm životů a vidíte, že je automaticky na nohou, a tím pádem přestáváme hrát o to, jestli umře nebo ne. A takhle to vlastně funguje. Tím pádem tato hra je v tom docela dost benevolentní. Když umřete, ještě to pořád není konec vaší postavy. Já vám třeba ukážu, že já tady, a myslím, že vždycky na začátku uh, ta hra vám myslím, dává všem uh, scroll of revivify, což je znovu oživení. Stejně tak na vyšších úrovních, potom třeba klerikové a další, co jako kouzlí a co léčí, tak mají takovýhle spely by default. Takže um, můžete být v pohodě. A to znamená, že pokud vám ta postava doopravdy umřela, to znamená, spadla na nulu hitpointů, a ještě si tak blbě naházela během toho death saving throw, to znamená během toho, co bojovala o to, jestli to přežije nebo ne. Jako fakt blbě si naházela a tím pádem zemřela, tak pořád ji pomocí tohletoho svitku můžete vrátit nahoru. Ta hra samozřejmě končí, pokud zažijete takzvaný TPK. To je zkrátka, kterou můžete machrovat mezi DNTčkaři, to znamená Total Particle. A to je, že když vám umřou všichni, máte smůlu, musíte loadnout. My hrajeme na streamu a na subatonu tu hru tak, že hodláme loadovat jenom, když se nám to stane. na zuby, naštěstí se nám to zatím nestalo. Takže takhle funguje ještě důležitá věc souboje, abyste věděli, kdy vaše postavy umírají a Jaký máte možnosti tomu zabránit a kdy je to doopravdy, takže máte pocit, že už byste měli loudovat tu hru? Jenom proto to říkám, abyste zbytečně nepanikařili. To, že vaše postava je na nula hitpointech, je bohužel docela dost častý, jak v d tak v Baldur's Gate 3 Děje se to i nám, je to v pohodě. A to je všechno. Vím, že toho bylo hrozně moc, vím, že to byla velká nalejvárna, ale opravdu je to základ. Tohle vám hrozně moc pomůže, pokud jste třeba trošičku v Baldur's Gate trojkách tápali. Pokud vám to jenom maličko pomohlo, budu hrozně moc rád, pokud dáte like, případně odběr, třeba někomu doporučíte, kdo v tom tápe stejně jako vy. A já sem budu dávat další videa i během Subatonu a i potom posléze za začátku ohledně Baldur's Gate 3. -k. A potom samozřejmě ohledně jiných RPGček, protože na ty se jak na svém streamu, tak tady na YouTube soustředím nejvíc. Těším se na vás zase příště. Pokud se vám tohle video líbilo, tak když tak tady po pravé straně mám další dvě videa. První je první dojmy po 6 hodinách, co jsem hrál Baldur's Gate 3, Core Release. A další je, když tak rady, jak máte vybrat tu správnou postavu pro vás.